Chlapci, mluví to, zbývá to. Říká to. Krásné dobré odpoledne přeji. Tímto zahajuji dnešní veřejné shromáždění. A mimochodem, tímto bych rád i zahájil naší produkci. Tady zahrát se sem do Prahy, do Luna Prahy, na Václavský náměstí, kde jsme už letoucí nebyli. Jsem i rád tady, že jsme mohli se takhle rychlo secvičit, protože původně jsme v této sestavě měli vystupovat až 7 měsíci, ale byl předseda neodbitný, říkal, že chce tady celou kapelu, chce, aby se tady ten Václavák rozezněl v rytmu rockových kytar, takže proto jsme se tady sešli takhle hezky a já bych si s dovolením dal z naší skladbu z úplně nového alba, zatím tady úplně nového alba,
a jmenuje se to tak hezky Nový řád. Nový řád. Takže příjemný poslech. Nová úplně zbusilná věc z našeho nového alba. Takže máte i další věc, kterou určitě budete znát, zvlášť ti, co na naši, na naše koncerty chodí často. Ještě, já nevím, jestli jsme se vůbec představili, my jsme kapela Ortel, přátelé. We'll be right back.
Děkuji moc krát. Skladbu s názvem Falešný svět. No a protože té falše bohužel mezi námi lidmi je čím dál tím víc. Nevím, jak se tomu může takhle dít, ale prostě to tak je. A možná je to i tou novou dobou, tou rychlou dobou, zrychlenou dobou, anonymní dobou, kdo ví. Každopádně všem těm falešným lidem bychom chtěli touto skladbou zkázat, co si o nich myslíme. Je to taková hezké nastavení zrcadla. Jmenuje se to totiž realita. Jak už jsem řekl, realita. No, protože k té realitě samozřejmě patří i ta virtuální realita. Každopádně já si myslím, že mnozí z vás mají své profily, internetové profily, ať už to na Facebooku a Instagramu a podobných sociálních sítích. Prostě ty sociální sítě se nám tak nějak staly, dá se říct, druhým domovem. Zvlášť vždycky odpoledne po práci se tam každý rád počte. A nejenom počte, samozřejmě někteří i vyzvrací své depresivní dny. A my právě o této zvláštní kybernetické době a virtuálních profilů máme skladbu, která se jmenuje Kybertoaleta. Yeah.
Děkujeme moc krát, díky moc. Já bych chtěl na podu přivítat pana Fialu, který vám určitě chce něco říci. Dobrý den, já vás vítám tady na Václavském náměstí v Praze. Užijte si skupinu společně se mnou, skupinu Hortel, a nezapomeňte, že v 17 hodin začne meeting frakce Identita a demokracie, kde se sejdou evropští politici, kteří vám řeknou například, jaká je situace na Slovensku, co se tam děje, nebo vám řeknou, jaká je situace v ostatních zemích. Uvidíte zdravici Matteo Salviniho z Itálie. Takže si teď užijte koncert skupiny Hortel a v 17 hodin se na vás těším. Pěkný den! Jsem myslel, že bude pan Fiala mluvit díl, že to stačí naladit. Bohužel, jsem tady nestih. Takže budeme nenalazení, výjimečně, ale tak co, nicméně na Václaváku. Takže přátelé, další věc, které pro vás máme připraveno, neboť máme tady tu hodinovou, respektive necelou hodinu našeho hraní, nebo respektive ten čas, kdo nám byl vytčen na 3/4 hodinku. Takže já se budu snažit méně mluvit a víc hrát, samozřejmě, aby jsme toho co nejvíc odehráli, že? Mimochodem, kdybyste náhodou neviděli, tak tohle je Pavel. Nový člen! Nový člen Román. A starý člen Míra! U mě se nemá co. Tam mám Láďu. A velkou hlavu jak pytel od baránu. Dáme se skladbu s názvem Cesta!
Děkuji moc. Tak tohle byla skladba s názvem Cesta. Cesta z města. Doufám, že máme ještě čas, snad jo, já nevím. Máme, máme to krásné ještě. Je to dobrý. Ještě nás nevyhodí tady vůbec. Takže my se užíváme, já nevím, jak tady kluci já, jo. My se užiju moc. Jak říkám, gripa se to člověku poštěstí. Pod vodce jsem takový koně. Dnes dáme další věc, takovou trošku vypalovací věc, že? Skladba s názvem Marnost. Skladba s názvem Marnost. Marnost. Byla to skladba o politicích, tak snad tady jsme tím nikoho nepohoršili zde na tomto shromáždění. Každopádně další věc, která je hodně o politicích, protože oni vedou tyhle trasy. Oni dovolí vést tyhle trasy těch, co přebíhají ze státu do státu, využívají sociální systémy a slabost jednotlivých zemí. Já bych chtěl právě o tom zaspívat v této skladbě, která vám možná bude něco připomínat. Kdo ji zná, nechce se mnou zapije, nebo mu třeba něco připomene z dob dávných. Zůru na palubu dávky volají, kýtr už příhodný, vane vám, zmatení ještě vás. Vítají, hranice jsou přeci. Kdo to zná? Thank you.
zázem oceán. Jak už jsem říkal, asi vám to něco bude připomínat, neboť není to z našeho repertoáru, co se týká melodie. Melodie jsme si půjčili z jednoho krásného seriálu. Mám pocit, že se jmenovalo Dva roky prázdně. Dáme si další věc, která se jmenuje tak hezky a něžně. A vznikla vlastně ještě dávno, dávno, dávno předtím, než vůbec celá kapela Ortel začala vystupovat. A vzhledem k tomu, že my už jsme 22 let, letos vlastně slavíme 22 let od vzniku, takže si umíte představit, že 22 let zpět jsme byli ještě úplně jiné euforii. Možná jsme si mysleli, že jsme to vyhráli, že to je dobrý, že to je super, že tady se proběhla nějaká demonstrace, nějaká stávka, nějaká sametová revoluce. Že nám bude konečně líp, přátelé. No, jestli nám je líp nebo ne, víme teď asi všichni. Já si myslím, že i možná proto jste se tady dneska i sešli, protože nám není zrovna nejlíp. Tak mi dovolte jenom takovou krásnou věc zahrát, která se právě tohoto data 17. listopadu dotýká. Jmenuje se tak hezké něžně Hadr. Musím. Přátelé, tahle skladba, tuhle jsme zkoušeli vlastně už jenom jednou, nebo jsme neměli ještě tak úplně času, tak já doufám, že to kluci nepodělají, já doufám, že ne, protože tato skladba je víceméně sem na toto místo, dá se říct, že stěžejní, je přímo psaná na tohle místo. Není psaná do koncertních hal, není psaná do kulturních domů, ale na ulici. Je psaná na ulici právě lidem, kteří se na ulici sejdou jednou, třeba, možná. Skladba s názvem Defenestrace.
tak jak už jsem říkal, máme na to krásných 45 minut. Zde vám tedy alespoň něco zahrát. Já doufám, že jsme alespoň něco zahráli. Kdo nás neznal, třeba nás poznal. Já jsem chtěl jen říct, že si toho vážíme, že zde můžeme zahrát. Vážíme se, že se tolik lidí sem sešlo tento pracovní den. Moc děkuju za vaši účast. Říct vlastně k dnešnímu dni, kdy jsme se takhle sešli hezky. Snad jenom to, že bych rád, aby nebyla nikde válka a aby se nikde válka nepodporovala. Dovolte mi tedy k tomuto tématu zaspívat tuhle věc, která je o tom, že nechci válku jako takovou, nechci podporovat válku jako takovou, chci prostě jen a jen mír pro mou zem. Skladba s názvem Zůstaň mým domovem. Zůstaň mým domovem, vždyť jim teď to dávek, zůstaň mým domovem.
Ještě jednou se sám loučí kapela Urtel!